Procházíme se u domku a teď zacházíme někam za roh na pavouka se podívat. Dlouho jsem přemýšlel, co sem dám, no a tak když je to u kříže, no tak křižáka, no. To má tak kolik, 1,5 m rozpětí? To má 1,5 m rozpětí, no. Kam na ty nápady chodíte? Co vyřezáváte? Já si myslím, že člověk, když dělá něco takového, tak, že to musí přijít samo, že tak jako jsem se podíval tady na tu dílnu, je to ze starého statku a kdyby posluchači viděli tu dílnu, že je celá kamenná z pískovce, no tak ten pavouk a pavučinu mě to úplně nahrálo, no. Vzpomenete si ještě na svůj první vyřezaný výtvor? Tak to bylo strašný. Vidím, že si vzpomínáte. No úplně živě, protože to bylo betlém. Ty figurky měly asi 10 cm. A myslím si teďka zpětně, já jsem ho viděl a vůbec to nepřipomínalo postavy. Co největšího jste zatím udělal? Čeho se třeba nejvíc ceníte? Tak rozlohou je to určitě pohádková stezka v Hradci Králové, v Hradeckých lesích. Můžeme nahlédnout do vaší dílny? Samozřejmě já vím, vy jste říkal před chvílí, že tam nemáte uklizeno, ale na druhou stranu to by nebyla správná dílna, kdyby tam bylo uklizeno. Vy nevíte, do čeho jdete. Tak ukažte. No, takže tohle je moje dílna. Já to rozděluju. Já mám 2 dílny. Jedna dílna je na suché dřevo a druhá dílna je na dřevořezbu motorovou pilou. Takovéhle postavy, to je anděl, kterým je asi tak pokrk? Pokrk. Má asi 1,40 m. Co s ním ještě budete dělat? To se bude lakovat, doupravovat? Už je to nalakovaný první vrstvou, teďka se to obrousí, aby byl hladoučký, aby vylezly ty léta a on má v hrudi vyřezaný skrz na skrz srdce proto, aby se tam upevnil zvoneček. Jak dlouho na něm pracujete, na takovém andělovi, na takové soše vlastně dřevěné? Anděla na něm pracuje asi 3 dny. Jenom? Děkuji, že jste mi ukázal dílnu a své království. Z Jásené Jana Házová, Český rozhlas.